Dobrý večer, vážení diváci. Vítám vás na druhé části představení Vize Labe 2050, kterou letos zpracoval spolek Arnika. Měl bych jenom připomenout, že tato vize představuje naši obecnou představu o budoucí podobě, ke které by Labe mohlo dospět, kdyby člověk myslel nejen na svůj krátkodobý prospěch, ale i v dlouhodobém horizontu a prokazoval přírodě a krajině patřičnou úctu. V první části jsme mluvili o obnově přírodních hodnot říční krajiny, o přírodě blízké protipovodňové ochraně a prevenci sucha a o transformaci zemědělství. Ochrana a podpora obnovy přírodních hodnot je základem udržitelné prosperity regionu. Jako taková se musí stát základem strategií rozvoje a je třeba ji promítnout i do dalších sektorů. Na opatření na vlastně zvýšení biodiverzity a zlepšení ekologického stavu vodních útvarů v povodí Labe přispěla také k zvýšení počtu a velikosti populací rybích druhů. Proto se sportovní rybolov mohl stát atrakcí pro místní obyvatele i turisty. A takovým symbolem této nové změny se v naší vizi stal losos obecný, který se už dnes pomaličku vrací díky úsilí rybářů a přírodovědců do Labe. A v naší vizi předpokládáme, že už ten návrat bude natolik významný, že v něm důležitou roli bude hrát i přirozená obnova populace. Ten losos se může stát nejen symbolem, ale třeba i regionální značkou propagující a zdůrazňující význam Polabí. Jako takovou určitou kuriozitu bych zmínil i to, že díky tomu, že Dolní Labe zůstalo zachováno jako vodní tok s rychlým prouděním a přírodně blízkým kolísáním sezónním hladiny, tak v něm prosperuje i Parma, kterou má třeba město Děčín v městském znaku. V budoucnu předpokládáme, že dopady klimatických změn, stále častější a delší období sucha, negativně ovlivnily možnosti nákladní vodní dopravy, a proto Polabí plují především malé rybářské a sportovní lodě břehu kotví a houseboaty. Ten pokles objemu vodní dopravy převzala železnice, která oproti tomu, co se ještě občas prezentuje, je ve skutečnosti ekologičtější než vodní doprava. Studie prováděné v posledních dekádách ukazují, že emise z železniční dopravy jsou i několikrát nižší než emise z dopravy vodní. Je to dáno nejenom elektrifikací železniční sítě, ale třeba i tím, že vzdálenost z místa A do místa B po železnici bývá kratší, protože vodní cesty musí přece jenom sledovat alespoň v některých úsecích přirozené a tedy zakřivené koryto řeky. Naší vizi prošly přístavy a průmyslové podniky podél Labe restrukturalizací. Z větší části se ty továrny přemístily dále od řeky, mimo dosah povodní. Staré ekologické zátěže byly zdokumentovány a postupně odstraněny a ty zbývající průmyslové objekty jsou podrobeny přísné kontrole z hlediska kontaminace vodních toků v případě havárie. Těch několika zbývajících průmyslových přístavů se mohly stát i logistické distribuční centra. Změny v zemědělství, dopravě a průmyslu spolu se zdokonalením technologií pro čištění odpadních vod zásadně omezilo koncentrace škodlivých látek v řece. Obnovení přírodě blízkého charakteru toků i niv znamenalo obnovení samočistící schopnosti říční krajiny.
V důsledku toho je v Labi voda opět průzračná, je vhodná ke koupání a podporuje návrat pestrého života do řeky. Zastavme se na chvíli u toho samočištění. Poměrně často ho zmiňujeme, ale nevždy je čas, alespoň v hrubých rysech, vysvětlit, jak funguje a proč je u přirozených vodních toků mnohem účinnější než u toků regulovaných. Na samočištění vody se podílejí procesy fyzikální, chemické a biologické. Právě ty biologické jsou nejdůležitější a dokonce i ty chemické jsou často zprostředkovány biologicky, zejména bakteriemi. K tomu efektivnímu biologickému čištění jsou zapotřebí tři podmínky. Za prvé pestré a vyvážené společenstvo vodních organismů, protože každý z těch druhů čistí vodu trošičku jinak, takže se vzájemně doplňují a podporují. Mluvíme zároveň také pestré společenstva jsou stabilnější a lépe prosperují. Účinnosti biologického čištění v vodních tocích je dále zapotřebí dostatek povrchů, které zejména mikroorganismy mohou obsadit a na kterých se může vytvářet takový biologický film, který má dostatečnou biomasu na to, aby to čištění mohlo skutečně úspěšně probíhat. A třetí věc, která je k tomu zapotřebí, je dostatek času. Když se podíváme na to, proč přirozené vodní toky tyto podmínky splňují lépe než regulované. Je to tím, že mají členitá a pestrá koryta. Vyskytují se v ní úseky mělké i hlubší, mají různorodou rychlost proudění, čímž vlastně nabízí pestrost stanovišť, která je nutnou podmínkou potom pestrosti těch společenství. Za druhé, členitost a výskyt prvků, jako jsou kameny, štěrk, dřevo a podobně, to nabízí dostatek povrchů, na kterých může ten čistící biologický film bakterií a řas vznikat a udržet se. Konečně za třetí, přirozené vodní toky jsou delší než regulované. Ty regulované jsou zkrácené a narovnané. Takže tady máme obrázek takového ještě poměrně přírodě blízkého vodního toku, alespoň jeho úseku. A je snadné si představit, že celková délka toho vodního toku je výrazně větší než úsečka mezi body A a B. Ve skutečnosti, kdybychom si to změřili, je ten vodní tok 2,4x delší. Tím má ta voda během proudění více času a také vlastně poskytuje více prostoru. Naší vizi se Polabí stalo oblíbenou destinací pro udržitelnou turistiku. Pokračuje rozvoj cykloturistických tras navázaných na labskou cyklostezku. Je ale důležité, aby nově budované trasy respektovaly zásadu dát řece prostor a musí být koordinovány s plány na revitalizace vodních toků, aby se, jak se občas dnes stává, staly naopak překážkou přirozeného vývoje řeky, ať už samovolného či nastartovaného revitalizačním projektem. Naopak v některých případech mohou být odsazené náspy cyklistických tras využity jako prvek protipovodňové ochrany sídel. Pro rozvoj udržitelné turistiky je důležitý rozvoj infrastruktury, která kolem Labe dlouho chyběla. Já si vzpomínám před několika lety, když jsme pořádali plavbu po gumových člunech ze Střekova Ústí nad Labem do Drážďan, jak velký byl kontrast právě toho okolí řeky na české a německé straně. Na německé straně najednou byla vidět spousta půjčoven lodí, kempů, restaurací, přívozů a podobných prvků, zatímco na české straně byly vidět většinou jenom nábřežní zdi a prázdné plochy na březích.
Ta pestrá nabídka, to jak kulturních památek, tak i zachovaných a obnovených přírodních hodnot, umožňuje připravovat promyšlené trasy a pestrou nabídku výletů pro pěší, cyklistickou i vodní turistiku, včetně zážitkových a poznávacích výletů do lužní krajiny. Ve městech se řeka znovu stala cenným architektonickým prvkem. Obyvatelé i návštěvníci měst mohou znovu využívat řeku jako a její okolí jako veřejný prostor k relaxaci a sportovnímu využití. Čistá voda zve ke koupání, takže vyrůstají nové pláže, plovárny a další vodní prvky, při kterých se myslí na návštěvníky všech věkových skupin a zdravotního stavu. Samosprávy důsledně chrání nábřežní prostor jako veřejné a veřejně přístupné. V podobě nábřežního prostranství rozhodují veřejné soutěže, v případě velkých projektů architektonické soutěže. Všechny plány a projekty jsou důsledně představeny a projednávány s místními obyvateli, kteří mohou sami přicházet s nápady a náměty na zlepšení představovaných projektů. A konečně výrazným aspektem naplňování vize Labe je mezinárodní spolupráce. Koordinace a přenos zkušeností ze země, se kterou Labe sdílíme, tedy z Německa. Tato spolupráce se projevuje napříč odbornostmi a ve všech oblastech veřejného života, a to již od dětského věku v rámci výchovy a vzdělávání. Děti a studenti na všech stupních škol mají možnost vzdělávání v oblasti přirozeného fungování vodních toků a udržitelného využívání vodních zdrojů. Mohou tak lépe pochopit, vlastně, jak příroda pracuje a jak snížit v souladu, tak abychom si nepodřezávali větev pod sebou, na které sedíme. Plány na využití a rozvoj řeky a krajiny jsou koordinovány Mezinárodní komisí a mezinárodními pracovními skupinami a jsou sdíleny již v okamžiku jejich přípravy. Do té přípravy je také cíleně a promyšleně zapojována i veřejnost po obou stranách hranice. Ta úzká přeshraniční spolupráce s Německem probíhá nejen na úrovni státních orgánů, ale i prostřednictvím spolupráce a partnerství v oblasti kultury a přírody. A může se tak stát cenným impulzem pro pozitivní vývoj nejen české části Labe. Společné výzkumné projekty mohou zkoumat Labe jako celek od pramene v Krkonoších až do Ústí v Kuxhavenu. Takže naši vizi můžeme ukončit větou, kterou chápeme nejenom jako, kterou chápeme ne jako frázi, ale jako fakt, který je důležité pochopit a promyslet. A sice větou, že Labe je jednou řekou se společnou přírodou. Tím bych dnešní prezentaci ukončil. Dotazy samozřejmě můžete psát do komentářů k videu a pokud jste tak již učinili, tak na ně odpovíme a můžete samozřejmě ještě přidávat, v průběhu odpovídání můžete ještě samozřejmě dále přidávat. Děkuji vám za pozornost a přeji hezký zbytek.